Ahoj holčičky, ahoj kluci, vítejte v kouzelné školce. Ahoj Františku, bav. Františku, no co to vidím? Ty jsi v postýlce. Vylez, Františku, nemáš teplotu, bolí tě něco? Ne, nebolí mě nic, jenom mě přemluvila peřina, abych si s ní ještě chvilku povídal. Aha, ona tě přemluvila peřina. Mm-hmm. Tobě se nechtělo z teplíčka, viď? No mně se taky často z peřin nechce. Ale ne, to horko já už jsem nemohl vydržet, ale peřinka si potřebovala se mnou popovídat. Je to moje kamarádka. Aha, no tak to já naprosto chápu. Já se taky ráda zachumlám do peřinky, zvlášť když má příjemné povlečení třeba s nějakými obrázky, s kytičkami, s puntíky nebo s lodí. Počkej, Majdo, ale ty to pořád nechápeš. Moje peřinka je opravdu mluvící. Mluví úplně stejně jako třeba ty nebo já. Ale jako jak s tebou mluví? Normálně. No počkej, tak já se teda podívám, jak taková peřina. Haló? No můžeš si to vyzkoušet. No já to zkouším, ale haló, peřino. Já nic neslyším. No, musíš si ale nejdřív, Majdo, přece se musíš nejdřív představit peřince, aby věděla, s kým si povídá. No, já jsem popleta, samozřejmě, že se musíme nejdřív představit. Takhle se to dělá, ano. Ahoj, peřinko. Já jsem Majda z kouzelné školky. Dobře, Majdo. A prý jsem strašně upovídaná. Já si moc ráda povídám. Už když jsem byla malá, tak říkali, že mám pěknou vyřídilku. To bys teda koukala, že... Peřinko. Peřinko. Pořád nic, ona nemluví, Františku. Ale ne, ona mluví, ale mluví tak nějak odevšat zevnitř. No, nemá pusu, odevšat zevnitř, prosím zevnitř. Tě. No to teda nevím, jak na to, Franto. Já myslím, že si s tebou určitě povídat chce. Počkej, já ji domluvím, třeba se jenom stydí. No tak to zkus. Peřinko, poslouchej, Peřinko, tady jsem. Peřinko, ukážeme Majdě, jak si povídáme, ano? Jí to udělá radost a taky už mi konečně bude věřit. Tak. Peřinko, to je divné, jindy mě skoro nenechá nic říct. Čověče, a neusnula náhodou? Ne, já myslím, že neusnula. Tak jsme ji možná něčím rozzlobili? Ne, to taky ne, já ji dobře znám, ona není vůbec urážlivá. Tak teď už ale opravdu nevím. Co s tím budem dělat, Františku? Ale víš ty co, nesmutně, možná, že se jenom stydí před tolika dětmi. Možná. Že je stydlivá. Ona si s tebou bude povídat zase večer, až půjdeš do postýlky spát, to je stejně nejlepší. Tak to jo, to máš pravdu, to je nejlepší. To já jí vždycky povím, co jsem zažil, z čeho jsem byl třeba smutný, anebo co mě rozesmálo. Máš pravdu, já to totiž dělám také tak. Zachumlám se do peřinky. Ona mě krásně obejme. Já jí povím všecko, co se mi stalo. A ona si pak se mnou povídá. Vyzkoušejte to také. Konec konců, ona vás vždycky zbaví všech trápení. Ráda vás vyslechne a pak se vám něco krásného zdá. Kluci a holky, taky se trochu bojíte, když máte jít k paní doktorce? Já se přiznám, že někdy ano. A to i přesto, že moje paní doktorka je Majdina kamarádka. No, za chvíli ji ostatně uvidíte. Přijde totiž za Majdou na návštěvu. No, ale něco vám prozradím. Stejně mám trošičku strach. Aby na mě náhodou nenašla nějakou nemoc. Nebo si nevšimla, že mám někde třeba pupínky. Jenomže mě vůbec nic není, jsem úplně nejzdravější. A jouvajs. Co to bylo? Co? Slyšeli jste to? Je, hle, tamhle, to je ona. No, ale proč vzdychá, když je to paní doktorka? Jouvajs, to jsem si dala. Co se stalo? Asi bych se jí měl zeptat. Dobrý den, paní doktorko, nepotřebujete nějak pomoct?
Je, ahoj Františku, ne, vůbec nepotřebuji pomoc, já jsem za vámi šla na návštěvu a jen jsem tak malička to škobrtla, to bude hned dobré. Au, jsem si asi zvrtla kotník. Aj, to musí strašlivě bolet, to znám. No. Škoda, že tu není Majda, šla ještě něco nakoupit. Je, víte co, tak já vám zavolám sanitku. Jak mě to Majda učila, tak vytočí se 155, je to tak? No, to je správné telefonní číslo, ale nikam nevolej, jenom hlavně nikam nevolej. Ne, prosím, a proč ne? No ne, no, tak protože samozřejmě já jsem doktor, že? Takže žádné doktory nepotřebuji, protože já vím, co mi je. No, nevím. No, kdyby se to stalo mně, tak Majda řekne, že doktora určitě potřebuju. No, hali, já to samozřejmě vím nejlíp. To nic nebude. Tohle to ne, to bude jenom, říkám, zvrtnutý kotník. Ovšem, jestli to nebude zlomené, to by bylo vážné. Je, ale to je divné, vždyť i doktoři přece bývají nemocní a to je pak musí jiný pan doktor uzdravit. To máš pravdu, jenomže takový zvrtnutý kotník to není zase tak žádná vážná nemoc, že? Jenom kdyby to, jak jsem říkala, bylo zlomené, tak to by asi bylo vážnější, ale to... Já myslím, že tu sanitku radši zavolám, ano? Ale ne, to jenom ne, doktora, oni by mě potom v nemocnici posílali na rentgen, pak by mi dávali sádru, by bylo neštěstí. Jenomže kdyby byla opravdu zlomená, no, tak ta se musí pak přeci léčit, ta noha. No, když to říkám. To sama říkáte. No, říkám to, dali by mi sádru. Pak by mi tu nohu rentgenovali, možná by mi dávali i injekce a další vyšetření, no já na to nechci ani pomyslet. Holky a kluci, já tedy nevím, zdá se mi to nebo ne, mně se zdá, že se paní doktorka bojí, dospělák, a ještě je to doktor, no není to trošku legrační. Já jsem tě náhodou slyšela, Františku, a pochopitelně já jako doktor se vůbec doktoru nebojím. Tak promiňte, paní doktorko, promiňte. Když teda ta noha opravdu strašně bolí. To teda hrozně. Třeba já u doktora se strašně bojím, paní doktorko, co mi budou dělat. No a proto já mám strach. Vážně, ani trošilinku ten strach nemáte? No tak dobrá. Tak já se vám teda přiznám. Ale až po pohádce. Tak prozraďte nám. Bojíte se doktorů nebo ne? Tak co bych zapírala? Trošku ano. Totiž já umím léčit chřipky, rýmy, pupínky, kašel, ale o nohách nic nevím. A tak když jdu k doktorovi, tak s tou nohou nevím, co mě čeká. Paní doktorka se trochu bojí jiného pana doktora. To se povedlo. Ale my vám poradíme. Tak, paní doktorko, mě třeba pomáhá, když jdu na vyšetření a někdo mě drží za ruku. Nebo třeba, když mi dopředu všechno vysvětlí. A nebo když dostanu obrázek. A nebo Majda mi slíbí třeba nálepku, anebo zmrzlinku, to já mám moc a moc rád. Opravdu to takhle funguje? Ano, to pak vydržím i injekci. A kdybyste ten obrázek náhodou nedostala, tak my vám ho namalujeme sami, že jo, holky a kluci? Opravdu? Tak to jste moc hodní, to se budu moc těšit a už se u doktora vůbec nebojím. Ale vy se mějte krásně a fanfárově. Ahoj!